Míčový sedmiboj je v Mimoni oblíbeným a hojně navštěvovaným závodem dvojic. Neúčastní se ho jen mimonští, ale i sportovci přespolní. Za 14 let své existence už je organizačně vypracován k dokonalosti a najdou se tu i závodníci, kteří nevynechali ani jeden ročník. Už po 14. se v Mimoni koná míčový sedmiboj. A tady máme hlavního organizátora Václava Konopiského, který nám určitě rád sdělí, jak je tento víceboj obsazen co do dvojic. Tak obsazen je skoro tradičně 18 dvojic, i když teda hned musím říct, ten počet dvojic se nám lehce každý rok mění. Loni jsme měli takové maximum 20 a letos jsme teda skončili na 18. Je o tento sedmiboj velký zájem, museli jste v letošním roce třeba i odmítat? Poměrně slušný zájem, některé dvojice se tam nakonec nevejdou, letos například jsme dvěma dvojicím museli napsat, zavolat, ať se letos neúčastní jedna dvojice z Prahy a jedna dvojice, co nám loni dojela z Nové Paky, tak těm přespolním už z kapacitních důvodů jsme museli říct, že to letos nepůjde. Václave, máte trošku přehled o tom, jak tito sportovci trénují? Tak většinou to jsou kluci, kteří se tomu sportu amatérskému nebo rekreačnímu věnují celoročně. Důležitou součástí závodu jsou také rozhodčí. Představ rozhodčí? Tak velmi rád představím naše dlouholeté rozhodčí, bez kterých bychom tuhle soutěž dělat nemohli, protože my s Pavlem Sliškou teda připravujeme to organizačně dopředu, ale pak se toho sami účastníme, takže celý ten průběh nám kontrolují, zapisují a hodnotí sehraná dvojice Martina Kbišová a Luboš Oskar Krejčí. Jsou to dvojice, které zažily všech 14 ročníků? Tak my organizujeme od začátku s Pavlem Slejškou tento sedmiboj. Já osobně jsem byl 14krát a Pavel Slejška jednou pro zranění chyběl. A je tu pár dvojic, co mají třeba jednu, dvě absence. Kdo je nejmladším účastníkem a kdo nejstarším? Tak letos se na to dá odpovědět v jedné dvojici nebo jednou větou, jsou to Tanderovci, takže je to Mirek Tandera, děda s vnukem Liborem. Ten je teda naopak nejmladší. A máme tu hvězdnou dvojici nejmladšího a nejstaršího účastníka míčového sedmiboje. Můžeme vás nazývat Tanderovci? Můžete, můžete. To jsme maximálně spokojení s tímhletím názvem, který vymyslel Benda Konopiský. A ještě bylo lepší ta hvězdná dvojice. Ona možná to bude pravda. Jak jste se chystali na tento zápas, na tento turnaj? No tak ta příprava byla velice náročná. Původní záměr byl, že i zvolíme vysokohorské soustředění, to nám nakonec nevyšlo, protože nějaký movitý sponzor odmítl jako prostě financovou náročnou, tak jsme přípravu absolvovali v domácích podmínkách a doufáme, že to zúročíme. Jaký je děda trenér, jak se ti pod ním pracovalo? Vynikající, nemám žádnou připomínku a super spolupráce. V čem jste nejlepší, nebo co je tvou doménou? Mou doménou je určitě ping-pong, fotbal a tenis. A jakému sportu se věnuješ během roku? Fotbal a tenis. Stejnou otázku mám i pro vás. Čemu se věnujete během toho roku? Já ještě na svůj věk se věnuju fotbalu tím, že vlastně ho trénuju v České Lípě v Arzenálu mladších žácích. I když teď přechází do starších, takže já skončím. A další ta doména je vlastně ten tenis a kovou, který hrajeme spolu jako taky. A myslím, že výkonnostně se dostáváme pomalinku nahoru, hlavně Lipča. Tím, že jsme se zúčastnili i tady turnaje 4 her, který pořádal David Drahotu. No a umístění bylo 5. až 7. místo, co jsme považovali za velký úspěch. Jak vás napadlo vytvořit takovýto rodinný tým? No, to zrovna vzniklo při tom turnaji, kdy Lipča poslouchala Vendu Konopiského, jak se bavili o těch prostě podmínkách toho sedmiboje, o těch pravidlech a tak dále. Lipča se mě zeptal, o co vlastně jde, tak jsem mu to vysvětlil. On si to v té hlavě nějak tak jako prostě promítla, pojďá dědo a nešli bychom spolu, no a už to bylo na světě. Vítěz!
A jsme tady. A teď jsme zrovna ty pořadatelé neradi, ale porazili jsme. Ale je to sport. Takže jsme postoupili do té skupiny, dá se říct, těch lepších. No a my vám držíme palečky, abyste se dostali až na tu bednu. Děkujeme moc. Taky. Děkujeme, mějte se hezky, naschle. Jaké jsou podmínky pro přihlášení se do této soutěže? No, víceméně je to o podobných jménech, takže tak měsíc dopředu se začínáme domlouvat, kdo se sedmiboje chce zúčastnit, a máme nějaký teda strop v počtu dvojic. Letos jsme chtěli mít, máme nějaký systém pro 16 a nakonec jsme to teda rozšířili o dvě ještě na 18, takže je to takové dohadování dopředu. Tato soutěž probíhá dva dny. Co bude v jejím závěru? Bude jenom zhodnocení a vyhodnocení výsledků, nebo bude i nějaká pěkná oslavička? Tak oslavička určitě bude po vyhlášení, nicméně letos my jsme chtěli nezapomenout, což teda určitě nezapomeneme, při závěrečném vyhlášení vzpomenout na jednoho našeho kamaráda, který už bohužel není mezi námi. Je to Jirka Jiřinský, který bohužel v průběhu roku zemřel, a byl to prostě pravidelný účastník této soutěže, velký kamarád, srdcař, sportovec, tak určitě budeme na Jirku vzpomínat. Nepřemýšleli jste třeba o tom, že byste tento sedmiboj po něm třeba i pojmenovali? Tak to jsme nepřemýšleli, asi k přejmenování nedojde. Každá taková soutěž, každé takové sportovní klání má nějaké favority, horké favority. Nevím, jestli ty máš někoho, na koho bys vsadil? Tak nevsadil bych určitě na nikoho. Zvítězí doufejme ten nejlepší, a to se určitě těžko odhaduje na dopředu. Myslím si, že tady je několik dvojic jako velmi vyrovnaných a rozhodne hodně štěstí nebo nějaká momentální forma. Tak hodně štěstí do toho. Děkuju.